Tady jsme mohli vidět názornou ukázku práce horňáckých učitelek s nejmenší školní drobotinou, obdobně jak s ní desítky let pracovala paní učitelka Šajdlerová. A pozor, střih, tak to vypadá po několika desítkách let retrovelička a horňácká cymbalová muzika Jarka Miškeříka. Velká část tohoto osazenstva prošla ve svých školních a dětských letech pedagogickým a národopisným vedením právě paní učitelky Šajdlerové. Jak se zdá, evidentně úspěšně. Díky za to. Stavný,